Čau lidi, já jsem Terka a vítám vás u dnešního videa. Na tohleto video jsem se strašně těšila, protože a jelikož, jak už jste samozřejmě z názvu poznali, mi dorazil PR balíček ze Sephory, protože teďko v Sephoře je nově značka Rare Beauty založená zpěvačkou Selenou Gomez. Takže já si myslím, že tady ta informace vám vůbec neunikla, stejně tak jako mě. Já už jsem samozřejmě těmi produkty nalíčena, vy to ale vidíte v průběhu videa. Každopádně jsem vytvořila líčení podle tohoto vizuálu, kde je právě Selena, kde vlastně má velice jednoduché líčení a je to líčení, který mě baví, který mě, prostě je to taková moje malá značka, že prostě takhle se líčím, když nevím, když zrovna nemám náladu na stíny, když se chci rychle nalíčit. Takže jsem byla velice zvědavá, jak mi to s těmihle produkty půjde, jak se mi podaří vlastně vytvořit moje oblíbené líčení. Selena vlastně dbala na to, aby tahleta značka nebyla o tom vlastně, že ze sebe vytvoříte někoho úplně jinýho, že zakryjete vlastně sebe a vytvoříte prostě úplně něco jiného, ale abyste vlastně vytvořili sebe, abyste jenom zdůraznili sebe samé. Taky si hodně zakládá na vlastně pozitivním přijmutí i povídání si vlastně o tom, tady to je vlastně o mentálním zdraví, protože mentální zdraví, člověk si hned představí, že jste úplný blázen a že se vás lidi pomalu mají bát a kolikrát lidi, když trpí něčím, tak se bojí o tom mluvit a jsou kolikrát i zesměšňováni. Lidská mysl je strašně, strašně křehká. Strašně, stačí málo a okamžitě vám to tam přepne. Když jsem poprvé viděla tady tu značku a viděla jsem vlastně ten design, tak upřímně jsem nevěděla, co si mám o tom myslet. Upřímně. Takže jsem nevěděla, jako jsem si říkala, jako dobrý, ale něco mi tam jako nesedí, třeba co se týče těch tvářenek, na který si mimochodem počkejte, k tomu se pak jako budu vyjadřovat na konci videa. Každopádně mě to hrozně připomíná líčidla z nějakých třeba 70. 80. let. Tím neříkám, že to je špatný, jenom to na mě takhle působí hlavně právě tyhle, nemůžu si pomoct, prostě to najednou ve mně evokuje tohleto, tuhletu dobu. Nevím, jestli je to dobře nebo špatně, nevím, prostě jako jsem taková jako neutrální, neříkám špatný nebo blbý, špatný nebo dobrý, ale prostě jsem taková jakoby na neutrální půdě a fakt jsem nevěděla v jednu chvíli, co si mám o tom úplně jako myslet. Tak já se do toho vrhnu, ukážu vám, jak jsem vytvořila tady to líčení, co na ty produkty říkám a tak dále a tak dále. A vy mi určitě dolů do komentářů napište, který produkt vás nejvíc zaujal, který vás třeba zklamal, jestli jste vyzkoušeli, či se chystáte a jak na vás ta značka působí a tak dále. Budu strašně moc ráda, když se rozepíšete a teď jdeme na to. Já se nemůžu dočkat, až se tím nalíčím, protože jako první samozřejmě začnu s podkladovou bází. U této báze mě strašně potěšilo, že je to rozjasňující báze. Já když jsem to vlastně viděla na tom make-up demo a teď když tam jako vzali právě tuhletu podkladovku, tak já jenom prosím, prosím, ať je rozjasňující a teďko tam začala nanášet a já úplná hotovka. Dala jsem si tedy dvě pumpičky a jsem zvědavá, já si upřímně nepamatuju, kolik pumpiček dávala ta make-up artistka, takže možná to bude moc. Možná to bude akorát, možná to bude málo, uvidíme, měla jsem začít s jednou pumpičkou, má chyba. Vůbec na celý líčení budu používat tenhle ten štětec a uvidíme, jestli se osvědčí, protože víte, že já ráda používám houbičky, to jsou prostě moje taková srdcovka, ale zase nepohrdnu kvalitním štětcem. Tohle ten rozjasňovač vytváří krásný, přirozený lesk. Takový to, jako když jste čerstvě natřený krémem. Já jsem s tou hotová. No tohle, jestli uvidí segr. Já když jsem se koukala právě na to demo, tak tam předváděla právě ten tu podkladovku, že jo, a já jsem psala sestře, protože sestra to je, jako když se dozvěděla, že tady bude Rare Beauty dostupná, tak ta byla úplně hotová. Ale teď tam předváděla ten make-up a já jsem jim psala, ty se posereš, no, ty se z toho posereš a asi se tady o ty produkty spolu popereme. Nemá nějakou silnou parfumaci. Taková jemná, jenom náznak něčeho tam je. Ale není to nějak jako, že bum, cítíte vůni, což si myslím, že plno z vás hodně ocení. Musím říct, že ten štětec je strašně příjemný a vyhovuje mi ten tvar zakroucený, jo? Že to není úplně rovný. Že mi hezky právě sedne
na tu pleť a dobře se s ním i takhle tahá. Teď si nejsem jistá, jestli to říkala i o tomhle štětci nebo jako o štětcích vůbec, ale vím, že o štětci na korektoru řekla, že má tvar právě bříška prstu, protože Selena strašně ráda zapracovává korektor prstem. Všimněte si, jaký přirozený finish to udělalo. A musím říct, že velice rychle zasychá. Velice rychle. Balíčku mi dorazily dva make-upy dvou různých odstínů, jak si můžete všimnout. Tenhle ten odstín si myslím, že mi sedne, až budu opálenější, nebo když se natřu samoplovákem. O tomhle tom si nejsem úplně jistá, myslím si, že na mě bude teďko světlejší, protože jsem zmácháče maličko vožehla. Ano, je to tak, trošičku jsem se tam vožehla. Tak jsem zvědavá, jestli mi sedne, případně si ty odstíny namíchám. Ale má krásný žlutý podtón, jak si můžete všimnout. Nádherně. Tak, odstín vypadá dobře. Malinko stmavl, protože z začátku byl fakt hodně světlej. Proto vždycky říkám, že když si vybíráte odstín make-upu, tak radši nejdřív počkejte, než ten make-up úplně zaschne, protože většinou ukáže tu reálnou barvu. Toho, co bylo na tom aplikátoru, jsem využila na většinu část obličeje, ale nestačilo mi to, nebo spíš nestačí mi to na celý obličej. Takže jsem malinko přidala, což není mínus, jo? Aby si nikdo nemyslel, že to pokládám za nějaký mínus, to vůbec ne. Tak, našla jsem tady první problém a je to tím, asi spíše to bude mojí pletí, takže pokud máte podobný typ pleti jako já, tak budete muset změnit techniku. Čili já mám rozšířenější pory, což je vzhledem k věku a smíšený pleti naprosto normální, ale bohužel vlivem těhotenství mám teďko tak strašně rozházenou pleť, ale úplně šíleně, že mám právě šupinky, ať se krému, snažím se pít a všechno, tak prostě ty šupiny tam jsou. Prostě se mi vůbec ta pleť hrozně zbláznila. A nanášením pomocí toho štětce ten make-up to všechno víc zdůraznil, jak širší pory, tak i šupinky. Čili já to teďko sundám a nanesu to celý vlastně houbičkou, která je právě na tady ty případy, na tady ty typy pleti naprosto ideál, protože vlastně jakoby nevmetete tím štětcem ten make-up pod tu šupinku nebo do toho poru, jo. On ten make-up vlastně de facto za to nemůže. Může za to, že už vlastně to všechno tam je, ale jenom tím, jak jedete tím štětcem, jo, tak vy to vlastně jenom vmetete. I find you a star, and we could be in love. Tak, výsledek je mnohem lepší s tou houbičkou, ale znovu opakuji, vzhledem k typu mojí pleti. Vidíte, že někdy není na vině make-up, ale jenom technika. Make-up bych řekla, že má takový střední krytí teďko tuhle tu chvíli. Jak si můžete všimnout, tak mi tady prosvítá červenání a tady pupínek a tady mám na oku koukám. Mělo by to jít na vrstvy, tak to teda vyzkoušíme. Používám teď záměrně houbičku, kterou většina z vás má doma. Nic speciálního právě, abychom viděli ten výsledek. Korektory mám tady opět ve dvou barvách, takže zvolím ten světlejší. No zkusím tady na ty tváře, protože jak je žlutější, tak právě žlutá. Na červenání úplný ideál. Na červenání je prostě strašně zrádný. Mám pocit, že ať si dám jakýkoliv make-up, pokud to není samozřejmě od Dermacolu, ten plně krycí, ten úplně, ten šílený, jako šílený, myslím, jako v pozitivním slova smyslu, tak prostě mám pocit, že mi to červenání prostě furt vykukuje, prostě tam ta mrcha je. Make-up je dost lesklý, takže se obávám, jestli bude vůbec na mý pleti dobře držet. On by měl být na všechny typy pleti, tak uvidíme, jestli se mi tady nezačne slévat. Pokud ne, tak to znamená jako, že dobrý, že fakt jako kvalitka. Já prostě musím používat ty vyhlazující báze, protože prostě ty široký pory jsou zlo. Vrásky ani tak ne, to mě ani tak jako netrápí upřímně, ale spíš ty pory, to je zlo. Použijte tedy světlejší, tohleto je odstín 110N, ten druhej, vlastně ten první byl 130N. Má to velmi zajímavý tvar. V kolekci není žádný pudr a teď si nepamatuju, jestli tam něco o tom pudru říkala, že mám pocit, že mi tam něco unikalo, protože jsem datlovala sestře, že jo, co se tam teďko děje a takhle vlastně v tom demu a co tam vlastně ta Selena říká a takhle, protože ta prostě ta je její modla.
Takže mi to možná uniklo, ale není tady pudr, čili žádný pudr ani nepoužiji. Teďko použiju tušku na obočí, za což strašně se Lenu chválím, že nezapomněla na nás bez obočáře. I když jí právě závidím, že ona to obočí má, závidím každému, kdo má obočí, prostě mě už to nedorůstá a asi nikdy v životě už nedoroste. Každopádně tady má oboustranný produkt na obočí. Na jedné straně máte vlastně tuštičku tvarem velice podobná produktům od Benefit a na druhé straně máte takovýhle kartáček, vořesenku, vlastně na zdůraznění chloupku, když máte třeba světlejší chloupky, obočí máte, máte ho hezky hustý, ale prostě ty chloupky musí být nutně světlejší, tak tady tím si to hezky zdůrazníte. První poznatek, ale fakt jako první, nevím, jestli je to tím, že to tam je vlhký, většinou spíš na vlhký mi to moc nemaluje, takže chválím, ale ta pigmentace, jenom tak lehce jsem potom přijížděla, protože právě produkt neznám. Seznamuju se s ním teprve, vůbec jsem nedělala ani swatch na ruce, takže fakt nemusím ani nějak extra tlačit a ta barva tam je, takže chválím. Na tom vizuálu není tak úplně vidět, co má za tvářinku, tak jsem si řekla, že prostě si nějakou vyberu. No. Musím říct, že mi vyhovuje ten uzávěr, že se to strašně snadno otevírá. Strašně jednoduchý. Tady máte jak zabrat. A na to teďko teda použiju ten štětec, tak uvidíme. Ok, takže příště míň. Menší tečku. Ještě menší. Pokud chcete mít větší kontrolu, nedávat to přímo takhle na ty tváře, ale dát si to na hřbet a štětcem. Jo? Štětcem si to nabírat. A na tohle se, o můj bože, těším strašně dlouho. Rozidlo mi tady cuká ruka, chtěla jsem to strašně dlouho použít, ale nešlo to, říkala jsem si, ne, vydrž to, takže uvidíme. Nanesu to nejprve takhle na hřbet ruky, do pytle. Rozesnívač není olejový, takže ho v klidu můžete nanést i na make-up, což znamená, že vám to ten make-up právě nerozpustí. Je takový přirozenější, jemnější lesk, upřímně jsem čekala trošičku větší, protože jsem zvyklá právě na lesk blesk, ale myslím si, že takovýhle lesk většině z vás bude vyhovovat. Než použiju rtěnku, tak nejprve všechno zafixuju tím fixátorem. Jako další tu mám linku, fix vlastně, a na ten fix jsem extrémně zvědavá, protože víte, že já linky miluju. Co se týče linek, jako těch produktů, tak na to jsem strašně přísná, ale hrozně. Protože je pro mě strašně důležitý pohodlí, vysoká pigmentace a výdrž. A já osobně miluju štětečky. A proto si tady ty štětečky miluju, protože jsou strašně pohodlný, strašně dobře se s nimi maluje, krásně si přizpůsobují víčku. Nejsou nějak tvrdý, takže se snadno vykresluje ta linka a i ten ocásek se tvoří krásně právě do tenka. A musím docela pochválit tu dílku, že mi tady hezky sedí v ruce, protože zase ne každý má rád krátké linky, ale myslím si, že většině z vás bude vyhovovat, jak vám to takhle sedí, takže vám ta linka nebude nějak extra lítat. A Seleně samozřejmě vytvořili moje oblíbené široké linky. Jak dlouho ležela, tak nejspíš ten pigment, vlastně veškerá ta barva bude ležet tady dole někde, tak je dobrý právě skladovat ty fixky s štětečkem dolů. Že máte v tu barvičku máte furt právě u toho štětečku. No, holka, tohle teda nějaké blbé. No, už je to lepší, co jsem říkala, jak to furt leželo, tak ta barva zůstala tady dole, takže pokud se vám tady to stane, tak nechte chviličku linku vlastně tímhle směrem postavenou a barva vám steče a hned to bude. Musím strašně moc pochválit matný finish, to já prostě miluju
matné linky. A pro rtěnku jsem se rozhodla tuhletu, klasickou vlastně rtěnku. A jsem zvědavá, protože ten odstín, ten je božský, ten je prostě nádherný. Ale čeho první jsem si všimla na této rtěnce je to, že mě bude hrozně vytáčet, že se mi tady takhle to bude posouvat. Když to je jako na magnet, tak vždycky to bude tak jako trošičku přečuhovat, jo, díky tomu designu. A mě to bude strašně rozčilovat. Ježiš, to je příjemná. Doporučila bych ji nanášet spíš štětečkem. Díky štětečku pak budete mít právě kontrolu v tom množství, protože si myslím, že se tam uvolňuje docela dost té barvičky. OK. Celkově z té značky úplně jako, abych byla upřímná. Nejsem tolik odvařená. To nejsem. Ale jsem ráda, že nejsem zklamaná. Jsem potěšená. Nejsem překvapená, nebo nepřekvapená, nejsem poražena dokonalostí, to zase ne, ale nejsem zklamaná. Tak, od natočení videa uběhly asi 2 dny a já tady mám nový poznatky k pár produktům, o kterých se chci určitě podělit. Jako první a asi tak nejhlavnější je make-up. Jak jste si mohli všimnout, tak ze začátku ten make-up nevypadal zrovna na mě dobře, protože mi zalézal do poru a do vrásek a vůbec to bylo takový jakoby flekatější. Za prvý to bylo aplikací, protože jsem to nanášela štětcem a vzhledem k tomu, jaký mám typ pleti, tak pro mě prostě štětec není zrovna 2x vhodný. A tak jsem použila houbičku, se kterou to bylo mnohem lepší. Musím ještě teda říct, že jsem úmyslně nepoužila nic, co normálně používám. Vlastně jsem vytvořila to demo, to líčení podle dema, který vlastně vytvořila ta make-up artistka, čili tu podkladovku, prostě všechny ty produkty. Nechtěla jsem používat něco jiného, něco dalšího. A podle toho jsem si pak udělala nějaký názor. Make-up jsem použila ještě 2x, včera a dneska. A musím říct, že jsem na něj změnila názor. Nejprve to pro mě bylo taky jako dobrý, ale asi ho nosit nebudu, ale potom, co jsem vlastně použila pod něj jinou podkladovku, čili vyhlazující, což je pro moji porovitější pleť mnohem lepší, tak ten výsledek začal být úplně jiný a o 100% lepší ještě předtím, a to jsem si říkala, že to je fakt jako dobrý výsledek, na to, že ten make-up je hodně tekutý, čili pro mě právě pro můj typ pleti to není zrovna na 2x vhodný, co už mám za ta léta vypozorovaný, že já potřebuji hutnější make-upy. A tady ten je velmi tekutý, no velmi, velmi úplně ne, ale je tekutější, než jsem normálně zvykla a takovýhle make-upy mi většinou právě zalézaly do poru. Použila jsem tedy vyhlazující podkladovou bázi, normálně jsem nanesla make-up, tentokrát jsem si ale trošičku namíchala barvy. Musím říct, že jsem tedy na něj změnila názor na ten make-up s tou podkladovkou a následným zafixováním pudrem, to vypadá naprosto skvěle, make-up skvěle drží, není tedy dlouhodržící nebo nějak otěru odolný, to ne. Ale skvěle drží, jakože se nezalejzá někam, prostě drží na místě, dokud ho nesundáte, nebo si třeba neotřete nos třeba kapesníkem, ale vypadá naprosto skvěle. Co se týče té tušky na obočí, tak tam jsem nezměnila názor, tam je to za mě stále bomba, i dneska jsem ji opět použila, i včera jsem ji použila, že včera jsem původně chtěla točit video, nakonec to nevyšlo. Ale opět jsem ji použila a opět pecka, takže tam neměním svůj názor, že je to naprosto skvělý produkt. Jako další tvářenky, tuhle jsem teda nepoužila, použila jsem tuhletu, což je Love, což je matná, Joy je spíš taková dewy, což je takový, ne lesklá úplně, ale takový jakoby, jako když se namažete krémem, prostě taková lesklejší, přirozenější, ten přirozenější jas tam je. Každopádně tato tvářenka je taky naprosto skvělá, stačí použít fakt malička to, jak jsem říkala, dejte si to radši na hřbet ruky, rozpracujte štětcem a pak teprve nanášejte na obličej, protože tohle to je paráda a obávám se, že to mi tady moc dlouho nezůstane, jakmile sestra přijde na návštěvu. Ke korektorům nemám říct co novýho. Za mě pecka, hezky to kryje. Potřebovala bych možná jenom tak o odstín 2 tmavší, protože mi přijde, že jsou na mě až moc světlý, jako opravdu jako hodně. Ale zase není to zase taková tragédie, dá se to nějak upravit. Každopádně ho stačí fakt malička to, krásně kryje, dá se vrstvit, takže je ideální jak na pupínky, tak na jezvičky a i kruhy pod očima. Co je pro mě bohužel zklamáním je linka, kterou sice jsem nejdřív chválila, ale tím, jak jsem ji použila včera a dneska zase, tak jsem si pak vlastně dala všechno dohromady a došla jsem k závěru, že teda bohužel to je snad jediný produkt, který mě zklamal. A je to velká škoda, protože jinak ta
Fixka by byla fakt skvělá. Líbí se mi pigmentace, líbí se mi matnej finish, ale co je blbý, je, že ona opravdu nemaluje, když mi takhle leží, takže ji furt musím dávat. Fakt téměř nemaluje a hlavně jak je matná, tak mi hrozně tahá tu kůži a nedá se udělat hezky ostrý okraj té linky. Ale když to dám zase takhle, tak mi ta barva prostě steče a doufám, že to vidíte. Je to škoda, protože ten štěteček jinak je naprosto skvělej. Dneska jsem ji opět použila s tím, že jsem třeba udělala někde chybu, ale opět tam bylo, že ze začátku dobře malovala, ale pak jakoby ta barva tam začala docházet v tom štětečku a zase to začalo tahat, takže jsem to zase musela takhle dát a nakonec jsem se na to vyprdla a linku jsem dodělala jinou fixkou. Takže to je mi bohužel líto, no. Je to velká škoda. Je to velká škoda. Rtěnky za mě super. Já jsem teďko použila tuhletu, to je naprosto skvělá. Není tak tmavá, upřímně jsem čekala vyšší jako tmavší barvu, jako tady. Ale nakonec se mi ten finish moc líbí, vypadá to krásně a bohužel je to opět další produkt, který mi moje sestra sebere. Co se tekutého rozjasňovače týká, tak jak jsem říkala, tak tam jsem očekávala mnohem vyšší lesk, když jsem se vlastně na to koukala, tak to jako wow, to bude pěkný. Ale ten lesk je menší, než jsem předpokládala, čili neříkám, že to je špatně, jenom jak mám ráda ta zrcadílka, tak jsem očekávala takový větší zrcadílko, bylo trošičku menší, ale třeba moje sestra, ta vím, že je z toho nadšená. Každopádně včera jsem ten rozesnímač použila na zafixovaný obličej, normálně pudrem, a přišlo mi, že ten lesk tam je vyšší. Musela jsem být samozřejmě opatrná, protože už to bylo zapudrovaný. A když dáváte něco vlastně vlhkýho na zapudrovaný obličej, tak vám to dělá fleky, takže jsem byla velmi opatrná. Ale přišlo mi, že ten lesk byl vyšší. Takže asi dobře udělaný základ a ty pigmenty vlastně toho rozjasňovače se tam lépe uchytily. Fix spray je naprosto úžasný, ten jsem použila včera, použila jsem ho dneska a strašně mi vyhovuje ta mlha, vyhovuje mi vůně, vyhovuje mi to, že vlastně, když si to nastříkám na obličej, tak mi ten make-up nesteče, ale naopak si krásně mi přijde právě ještě lépe sedne na ten obličej. Zapudrovaný obličej už není na první pohled tak pudrovej, ale ten finish je spíš takový přirozenější, což je právě skvělý, když si třeba hodně pudrujete obličej a pak z toho vznikne ten až přepudrovaný obličej, ale to se vám nelíbí, ale právě musíte tolik pudrovat, tak si vezměte nějaký fix spray. Já určitě doporučuji vyzkoušet tenhle ten tedy. Vidíte, ale že už ho mám málo, musíte ho trošičku proklepat a jako, to je pecka. Tak to by bylo asi tak všechno, k čemu jsem se chtěla vyjádřit, protože vlastně z té recenze by jinak působilo, že jsem úplně nadšená, že všechno je super, přitom vlastně už druhý den jsem zjistila, že úplně tak super to není, že tam jsou nějaké věci, které mi vadí a nebo mi nevadí a naopak se to zlepšilo, takže jsem měla potřebu se tady o to podělit. Mějte se moc krásně, skládejte básně, já se na vás budu těšit zase u dalšího videa. Čau.